No, fotě máš odpoledne, víš, až nebudou lidi v zoo, takže mám teďkom volno a říkal jsem si, půjdu ti pomoct. Chceš si zase píchnout jehlu do prstu? Ne, tak jestli máš něco, kde si nemůžu ublížit, tak to samozřejmě bude lepší. Petr, co chce? Třeba si konečně vzpomněl, že tady má děti, ne? Možná. Ahoj, Vicky, nemáš tam náhodou u sebe děti? Nemám, byli ve škole a teď jsou s babičkou venku. Tak to je milý to, já jsem s nima chtěl mluvit. Tak můžeš zavolat i odpoledne, ne? No, to si nejsem jistý, máme totiž soudní tribunál a je možný, že se to protáhne. Jak jinak? Nebuď na něj tolik přísná, on se opravdu snaží, akorát toho má prostě moc. To je mi jasný, když není práce, tak je tam spoustu náročných podřízených, viď? Ano, to máš pravdu. Já vím. A co malýho Péťu, toho mi ukázat můžeš? Spinka. A můj Filip ho právě uspal. Víš, pojď, já tě seznámím. Pojď, asi bys měl, Petře. Seznámit s Filipem, on se nás stará. Ahoj. Moc mě těší, Filipe. Neznám vás od někud? To je možný. Ne, nebuď skromnej, no jasně, že ho znáš. On je náš olympijský vítěz, veď ty. No. Ano, jistě, vy jste ten, co prodal olympijskou medaili, to je pravda. Jo, no, to jo, no, to je úplně jedno, co jsem dělal předtím, nebo co dělám teď, já jsem prostě ten, který prodal olympijskou medaili. Tak, protože to byl krásný gesto přece ty. No. No, Petře, my budeme končit, protože úplně nemáme čas tebou tady debatovat, tak zavolej, až budou děti doma, jo? Čau. Dobře, pokusím se o to. Sorry, já jsem nechal.